Vyjádření povodí Moravy k hranickému jezu. Radnice připravuje výsadbu zeleně na náměstí. Bělotín zvítězil v krajském kole soutěže Vesnice roku. V knihovně začne restaurování stropu. Nová dětská skupina v Hranicích. A srpnové změny v našem vysílání. Dobrý den, vítám vás u Hranického televizního zpravodajství. Ještě než vám nabídneme dnešní reportáže, seznámíme vás se srpnovými změnami v našem zpravodajství. V týdnu od 12. do 18. srpna budete moci zhlédnout propagační film o Hranicku, který mnozí z vás určitě ještě neviděli. Na další týden pro vás připravujeme záznam z oslav 100 let kopané v Hranicích. A v týdnu od 26. srpna do 1. září se na chvíli odmlčíme, kvůli plánované technické výluce. V první dnešní reportáži vám, jak jsme slíbili, přinášíme vyjádření povodí Moravy k dalším komplikacím ohledně rozšiřování hranického jezu. Státní správa městského úřadu v Hranicích rozhodla na konci minulého roku o výrazném prodloužení původně stanovených termínů srážky vodní hladiny, ke kterému by při rozšiřování jezu mělo dojít. Z původně stanovených 7 měsíců se termín srážek prodloužil na měsíců 13. Pro malou vodní elektrárnu na řece Bečvě by toto mnohaměsíční vyřazení z provozu logicky znamenalo výrazné finanční ztráty. Podle majitele elektrárny je takovýto způsob rozhodnutí protizákonný a obrátil se tak v této věci na Ministerstvo životního prostředí. To ve svém usnesení vyjádřilo silné pochybnosti nad postupem státní správy městského úřadu, krajského úřadu i povodí Moravy a zahájilo přezkumné řízení. Podle povodí se však v tuto chvíli nejedná o výraznou komplikaci. Povodí Moravy vychází z objektivních skutečností. Přestože neoprávněné finanční požadavky vlastníka malé vodní elektrárny blokovaly více než rok stavbu protipovodňových opatření, tak nyní máme ke stavbě vydáno pravomocné stavební povolení a taktéž pravomocné rozhodnutí o povolení o mimořádné manipulace na jezu, které bylo aktualizováno na nyní uvažovanou dobu provádění stavby, tedy pro rok 2020 a rok 2021. Na žádost vlastníka malé vodní elektrárny bylo Ministerstvem životního prostředí zahájeno přezkumné řízení. My věříme, že správní orgány postupovaly správně, když vyhodnotili jako převažující veřejný zájem bezpečnou realizaci protipovodňové ochrany před individuálními ekonomickými zájmy vlastníka malé vodní elektrárny. Problém nespatřuje povodí Moravy ani v tom, že stavební povolení skončilo letos v červnu. Povolení nebylo třeba prodlužovat, stavba byla již zahájena dílčími přípravnými pracemi mimo koryto toku. O zahájení prací byly písemně informovány příslušné úřady. Usnesení Ministerstva životního prostředí o zahájení řízení má pouze procesní charakter, nejedná se o rozhodnutí ve věci samé. Napadená rozhodnutí městského i krajského úřadu jsou platná a pravomocná. Rozhodnutí Ministerstva životního prostředí nelze předjímat. Chtěli byste si chvíli posedět na náměstí se zmrzlinou v ruce, ale slunce do vás ze všech stran pálí takovou silou, že se to nedá snést? Díky plánu na ozelenění Hranického náměstí by již tento stav brzy nemusel platit. Město v současné době řeší problematiku Masarykova náměstí, kde dochází k tomu, že v době globálního oteplování tady to město, které není zastíněné, které má minimální zeleň, tak není příliš atraktivní pro návštěvníky. A to je trend, který my chceme zlomit a chceme, aby toto město žilo bohatým kulturním a společenským životem. Velmi důležitou věcí je to, že orgány památkové péče, které donedávna nepovolovaly zeleň v historických jádrech nebo povolovaly ji ve velmi minimální míře, tak začínají měnit názor a začínají souhlasit s tím, že tato zeleň může být do historických jader
městu umisťována. Tak z toho my vycházíme. Zadali jsme si u pana architekta Obenause, který je architektem nebo projektantem původní podoby Masarykovo náměstí, variantní studii, na základě které bude do historického jádra nebo respektive Masarykova náměstí doplněna zeleň. Ty zelené kroužky, to jsou stávající stromy, tady tyto modré, to jsou stromy, které by měly být dosazeny a inženýrské sítě to umožňují, takže vidíme je tady na západní i východní straně Masarykova náměstí. Vidíme dvě vzrostlé lípy, které by byly přisazeny k vstupu do kostela. Tady vidíme nově řešený vodní prvek, který sám o sobě je atraktivní, ale v době, kdy to náměstí je takhle rozpálené, tak neláká k nějakému posezení, takže je zde posazen jeden velkokorunný strom a kolem je udělána pergola, která je porostlá celá dřevinami. Chodníky po obou stranách náměstí nám neumožňují výsadbu stromu z důvodu toho, že jsou tam četné inženýrské sítě, tak zde vidíme obdélníkové truhlíky, ve kterých by byly vysázeny letničky a v určitém rytmu, asi tak tři, čtyři, na čtyřech místech na každé straně náměstí, na chodníku, budou pergoly, které budou popnuté popínavými dřevinami, které budou poskytovat stín a budou umožňovat jakési odpočinutí a posezení. No, dále se uvažuje s tím, že na vnitřní ploše náměstí by byla umístěna mobilní kavárna, která by byla porostlá zelení a která by umožňovala posezení a vůbec by takto přispěla k oživení tohoto historického jádra. A teď jeden úspěch pro náš region. Obec Bělotín se může pyšnit titulem Vesnice roku Olomouckého kraje. Minulý týden to v Bělotině skutečně žilo. Na programu bylo slavnostní předání vítězné zlaté stuhy a vyhlášení krajských výsledků soutěže Vesnice roku. Dovolte mi, abych vás srdečně přivítal na slavnostním ceremoniálu vyhlášení soutěže Vesnice roku Olomouckého kraje. Samozřejmě máme 25. ročník, vlastně dneska vybíráme tu vesnici Olomouckého kraje. 14. září se potkáme na celostátní kole. To není soutěž krásy, která obec je nejkrásnější, ale je to soutěž o tom, jak tady spolu umíte žít, jak prostě umíte táhnout za jeden pro vás, a to je to, co ohromuje tu komisi. Ale hlavně, co je důležité, tak je ten pospolitý život, že ty spolky fungují, že komunikujete mezi sebou, že si nezávidíte, aspoň to tak vypadá na první pohled, nehážete si klacky pod nohy a držíte pohromadě. A to si myslím, že to je ten první předpoklad, takže vy jste úspěšní nejenom proto, jak to tady vypadá, ale protože vlastně žijete ten normální život a nemusíte ho předstírat. Takže k tomu vám gratuluji a co vám daří. Obnova či rekonstrukce památkově chráněných objektů a památek místního významu získává obec Partutovice za objekt Maršálkův větrný mlýn. A zlatou cihlu v programu obnovy venkova v kategorii C nové venkovské stavby získává obec Bíškovice za objekt Obecní dům. V krajském kole soutěže Vesnice roku Olomouckého kraje získává obec Partutovice. Gratulujeme. Já prosím pana starostu Kavalu na podium převzetí cen.
Bělotín již v soutěži v minulosti získal několik ocenění. Byli jsme dvakrát druzí a letos jsme první v krajském kole, čili jsme vítězové vesnice Olomouckého kraje roku 2019 a navíc jsme získali zlatou stuhu, která reprezentuje postup do celostátního kola, které u nás proběhne vlastně hodnocení 6. září. No a jak to všechno dopadne, se dovíme 14. září v Luhačovicích. Dětských skupin v Česku stále přibývá a hranice nejsou výjimkou. Nově by mělo být postaráno o děti zdejších vojáků. Svou dětskou skupinu totiž zřídila 7. mechanizovaná brigáda. 7. mechanizovaná brigáda se rozhodla zřídit dětskou skupinu pro své zaměstnance, pro vojáky, a to ze tří základních důvodů. První je, že otevírací dobu nebo provozní dobu tohoto zařízení ovlivňujeme my a jsme schopni nastavit v podstatě na míru služebním povinnostem našich vojáků a našich zaměstnanců. Za druhé jsme schopni jakýmsi způsobem ovlivnit těžké období, kdy jeden z rodičů je nasazen v zahraniční operaci. A za třetí vytváříme pracovní příležitosti nejen pro manželky nebo partnerky našich vojáků, ale i samozřejmě pro lidi z hranického regionu. Samozřejmě zřízení dětské skupiny trvá nějakou dobu, čili nám se zhruba po tom roce intenzivní práce podařilo připravit finální část, to znamená, jsme v období registrace a za měsíc zahajujeme provoz dětské skupiny. Jelikož skupinu zřizuje i dotuje armáda, nejedná se o klasickou školku. Tato dětská skupina je primárně určená pro vojáky a zaměstnance 7. mechanizované brigády. Dále ji mohou využívat příslušníci útvaru a zařízení armády České republiky v přilehlém regionu a v případě volné kapacity je možnost využít kapacitu pro integrovaný záchranný systém. Budova bývalé školky na Komenského ulici tak po letech opět najde své původní využití. Budova dětské skupiny je majetkem města Hranice. V podstatě tento pronájem je výsledkem dlouhodobé dobré spolupráce s městem Hranice a tuto budovu máme pronajatou na 4 roky. Ze zákona je kapacita dětské skupiny 24 dětí. My jsme si limitovali věk od 2 do 6 let a v tuto chvíli máme kapacitu naplněnou zhruba na polovinu. Pokud víte o nějaké osobnosti, která by si podle vás zasloužila cenu města Hranice, neváhejte a navrhněte ji. Nominace jsou již v plném proudu. I letos chceme ocenit významné osobnosti města. Vyhlásili jsme proto tedy letošní návrhy, nebo je možné podávat návrhy na letošní cenu města. Ty návrhy je možné podávat do 13. září, do pátku do 12 hodin. A je to ocenění pro osoby nebo i pro kolektivy, které nějakým významným způsobem reprezentují město nebo nějakým způsobem město proslavili a nebo se zapsali důležitým písmem do historie tohoto města. Cenu města uděluje Hranická radnice významným osobnostem již 15 let. V minulém roce byl oceněn dlouholetý ředitel základní umělecké školy v Hranicích Mojmír Chuda a také sourozenecká dvojce Marta Skarlantová a Milan Hain. Hranická knihovna bude opět uzavřena. Čtenáři se ale nemusí bát. Oproti loňským 3 měsícům se tentokrát bude jednat pouze o 2 týdny. Loňská rekonstrukce Hranické knihovny sebou přinesla nečekané překvapení. Na stropě jedné z místností byly odhaleny historické malby. Po téměř roce se na strop nyní vrhnou restaurátoři. Právě z toho důvodu bude knihovna od čtvrtku 15. srpna více než na 2 týdny uzavřena. Knihy si budou moci čtenáři opět vypůjčit od 2. září. A ještě jedno upozornění, tentokrát pro majitele kulturních památek. Vlastníci objektů se statusem kulturních památek České republiky, nacházejících se v městské památkové zóně Hranice, mohou žádat o státní příspěvek na jejich obnovu. Příspěvek může být použit jen na úhradu prací zabezpečujících uchování hodnoty kulturní památky, nikoli na modernizace a jiné úpravy prováděné v zájmu jejího vlastníka. Žádosti v podobě vyplněného formuláře lze na Městský úřad v Hranicích podávat do 25. října. Z dnešních zpráv je to tedy vše. Já se s vámi loučím a na závěr vám ještě jednou připomeneme změny v prázdninovém vysílání.
týdnu od 12. do 18. srpna můžete zhlédnout propagační film o Hranicku, který mnozí z vás pravděpodobně ještě neviděli. Na další týden pro vás pak připravujeme záznam z oslav 100 let kopané v Hranicích. A v týdnu od 26. srpna do 1. září se odmlčíme kvůli plánované technické výluce.